Ahoj, moje jméno je Petra, ale už po mnoho let mám přezdívku Pixie. Od té taky vznikl název mého kanálu Pixway. Kdo jsem a co tu dělám, respektive co bych tu ráda vytvořila? Jsem máma na mateřské a asi rok a půl se učím na kytaru. Začala jsem se učit úplně sama, ze začátku mi nikdo nepomáhal a asi po půl roce jsem měla jednu nebo dvě lekce s kamarádem. Ty lekce byly super, nicméně, co mi pomohlo mnohem víc, bylo to, že mě tenhle kamarád přivedl na takzvané kytarohraní v Hradci Králové, kde jsem potkala spoustu a spoustu kytaristů a jsem za to moc vděčná, že jsem se tam objevila tímhle způsobem a moc všem děkuju za to, co mě tam naučili, co mi ukázali a že se mi věnovali. A o to jde, o to, co jsem se tam naučila a co bych chtěla poslat dál. Jedna moc důležitá věc. Já jsem nikdy nešla do hry na kytaru s tím, že ze mě bude skvělá kytaristka, že budu hrát přesně originální písničky, vybrnkávat tak, jak se vybrnkává všecko podle originálu, tím myslím. Mně šlo vždycky o to, abych si mohla zaspívat, protože zpěv je jedna z mých nejoblíbenějších činností a vždycky mě to moc bavilo. Taky jsem to řešila předtím, než jsem se začala učit na kytaru, řešila jsem to karaoke. Na YouTube karaoke, písnička, mohla jsem si zaspívat. Jenže tam jsou dva problémy. První je ten, že to karaoke je prostě v jedné tónině. Občas tam bývají nějaké vyšší tónina, nižší tónina, ale je to nám strašně málo písniček. A tudíž musím být v té tónině a pokud to tam prostě nevyspívám, tak si prostě nezaspívám. Konec. První problém je tudíž tónina a druhý problém je ten, že třeba na české písničky těch karaoke až tak moc není. Je jich velmi málo, ačkoliv vznikají nová a další, ale pořád jich tam není úplně dostatek a není tam to, co bych potřebovala. Takže pro mě vždycky ta kytara byla o tom, že hurá, budu se moc doprovodit, až si budu zpívat tu písničku, kterou já chci, v tónině, kterou já chci a kterou potřebuju. A tudíž mě je úplně jedno, jestli si tu písničku zahraju tak, jako je v originále, nebo prostě nějak, jednoduchým doprovodem, ale můžu si u toho zaspívat, takže to je mým cílem. V těch mých videích bych chtěla ukázat, jak si můžete ty písničky zahrát jednoduše a taky bez baréček, abyste si je mohli prostě zaspívat a nebyli odkázaní a závislí jenom na karaoke z YouTube, ale abyste si to mohli zahrát a zaspívat si. Pokud to máte jako já, že ten zpěv je tam pro vás přednější než ta kytara samotná. Takže, a to je důležité, já se nebudu snažit hrát ty písničky podle originálu, vůbec ne. Jde o to, zahrát si je nějak, tak, aby se s nimi samozřejmě dalo zpívat tak, jak se zpívat má, melodie, tak všechno zůstane zachováno, ale ty doprovody budou mnohem jednodušší. Takže to je ode mě pro tuto chvíli všechno, já vám moc děkuji a těším se na vás u dalších videí. Budou vznikat postupně, bude jich velká spousta a doufám, že vám ta videa pomůžou, tak jako návštěva kytarohraní v Hradci Králové pomohla mně. Díky moc, ahoj!